Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak, že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Že nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Milí hadonoši, já vás srdečně vítám u vašeho výkladu. Já se tady budu chvilinku míchat karty. No a uvidíme, co vám budou chtít vyjevit k tomu, co jsme si už řekli. Já se tady skoro bojím radovat, protože štíři to měli před váma takový složitý a teď jsem tady koukal na toho rytíře kalichu, už jsem v tomhle dal nějaký bakl, přičemž vlastně je hezký, že to tak jako otevírá celý, jo, že je takový radostný, veselý.
I když pravda je, že jsou tady věci, kterým se asi taky úplně zasmát nedá. No, zvlášť když tady vidím nějaký krádeže nebo pocit okradení, stresy, nemůžu z toho spát, nějaký cesty přede mnou. Všechno se to točí kolem pážete mečů, což je dítě. A nebo to je nějaký váš vnitřní takový malý bojovníček, který chce porazit celý svět. A máme ho tady konec konců, přímo nad tím dítětem. Takže váš vnitřní bojovníček bojuje s celým světem a dává o sobě nahlas vědět. A kolem něj je tady vlastně taková zrada upletená. Je tady iluze, je tady ztráta. A přitom vy se tu radujete, jo? To je ta radost, kterou jsem tady cítil. A je tady i radost z takové jakoby pospolitosti. A možná i radost nadcházejících cest. Toto spojení mi říká, že tu může být někdo, do koho se zamilujete, ale ono to nemusí být tak, jak se úplně zdá. Nebo vám nemusí přinést to zamilování to, co jste od něj čekali. Jo, že to nemusí vyřešit nějaké vaše záležitosti. Je vidět, že tady toužíte po uznání a potom abyste našli nějakou kvalifikovanou práci, pokud nemáte, pokud máte, tak abyste v ní byli doceněni a s tím můžou pramenit také právě ty nedostatky finanční. Může to být teda touha změnit svoje směřování, vyměnit svoji práci současnou za nějakou jinou. Toto dítě, které já tady pořád vidím, může být dítětem z této trojice. Tady ho vidíme na kraji, i když to má tady kvalitu kalichů. Může to být takzvané nezbedné dítě, protože páže mečů jako je hlučnější, jako je akčnější, dělá víc neplechy, rozhodně nebude sázet růže, ale bude spíš tahat kočky za ocasy. Takže řekněme, je to takováhle energie pro ten měsíc. Vlastně mi to nepřijde ale špatný, když to jako vyprávím, že z toho nemám špatný pocit, že to nejsou věci, za které bychom se měli hroutit nebo tak. Jenom co mi přijde nebo tady chodí jakože nejzajímavější je tahle ta karta světa, která to vlastně celá zaštiťuje. Že se tu konec konců i něco chýlí ke svému závěru, ale ono to tady není vlastně vidět. Jo? Že se vám poskládává pomalinku ten celý obrázek dohromady. No a já nevím, proč mi chodí tadyhle vyložit na tu sedmičku mečů. Krádež v práci. Jsou tady nějaké hranice. Máme tady mimochodem znamení štíra. Možná si pojedete s nějakým štírem na nervy, anebo toto poselství může být obzvlášť silné, pokud v klasickém horoskopu jste štír a tady jste hadonož. Pak tady máme bojovníka, někoho, kdo má všechny nástroje. Což mi chodí, že to může být ztráta pracovního nástroje. Třeba pokud byste pracovali v ochrance, tak byste přišli o svoji pistoli třeba, nebo já nevím, co nosí ochranka u sebe, jo? Že tady může být tato forma jako ztráty nebo krádeže. A je to čistě o tom, o hranicích. Nemůžu nechat překročit někoho moje hranice. Profesionálně i osobně. A teď si tady vezmu špalíček. Deprese. No, já bych z toho měl deprese, kdyby mi ukradl někdo zbraň. Ale konec konců, pak, pokud se to stane, tak si to přebrat tak, jakože mám odpovědnost, ale nemusím mít z toho špatný svědomí. Deprese se pak objevují tady. A na to si vyložíme teď. Deprese spojené se zdravotním stavem, s tím, že mám potřebu k větší po odpočinku a větší potřebu po klidu. Takže to si tam všechno musíte naordinovat. Pokud to tam nedáte, tak ten stres tam, nebo ty deprese tam budou. A břemena. A ještě jsou tu věci, které mě tíží jako břemena. Takže já se nedivím, že vlastně vy tady poskakujete jako ten rytíř kalichů do toho měsíce, jo? Že vlastně to je možná vaše taková záchranná brzda. Jakože že se ještě vůči tomu, co se děje, radujete. To dává smysl, ne? Chodíme vyložit na ten svět.
No vidíte, tady máme takhle toho mužíka, který se prochází po pobřeží, po své domovině, ale a staženo ke světu mi přijde, že to může být zajímavá dovolená. Máme tady ale nějaký dopis, který ve mně vzbuřuje nějaké emoce a pak je tady nějaká cesta, může to být pracovní cesta. A v ní je určitá samota. No a když si to vezmu ještě jinak... vytáhnu si špalíček. Počkám si, co mi k tomu přijde. Ticho. Ale tak to ticho, meditace, odpočinek, to je tu potřeba. Možná jste si něco plánovali. Plánovali nějakou dovolenou a do toho zase přijde ta práce a to mě trošičku pobouří. No. Jednoduché kroky. Poklon se minulosti a jdi dál. Jsi schopen procítit bolest skutečnosti, aniž bys někoho zatratil. A třetí, žij svou velikost. No, tady mi chodí, že když jsem hovořil o tom, že si z toho mám vzít tu odpovědnost, ale nikoli vinu, tak to je vlastně toto. Jo, že se pokloním své zkušenosti a jdu dál. Nebudu se zadrhávat ve svých starých pocitech nějaké úzkosti, ztráty. Jsi schopen procítit bolest skutečnosti, aniž bys někoho zatratil. Možná mám nějaké deprese z toho, že jsem někoho ve svém životě ztratil a mám teď chuť někoho proklít za to. Život Boha. Zkusit ještě si zpracovat svoji bolest tak, že ji procítím úplně do hlouby své duše. A žij svou velikost. Tady mi chodí vlastně, že je nějaký konflikt, že já chci jít na dovolenou nebo chci něco udělat a teď vlastně dají práci. Žij svou velikost je drž se sám sebe, že teď není čas pokorně jako sklopit hlavu ale začít jako vyjednávat teda. Tak podívejte, ale jako já jsem se tady plánoval dovolenou a tohle to teda nemám jako zapotřebí teď jít jako na víkend pracovat. To jste se mě špatně odhadli, takže si najděte někoho za mě jako náhradu. To, že někoho nemáte, mě nezajímá. To je příklad. Jo, něco v tom duchu, že tady bude potřeba trošičku i zabojovat za ty svoje hranice. Samozřejmě, pokud jste v právu, ano. Ne, když v tom právu nejste. Jo. Tak, karmicky. Vratka. Tak, podíváme se na to do skript. Já vám přečtu jenom to, co mi přijde, že je důležité. Pomáhá uvědomit si výhody rozdělení, zakončení nefunkčního a přežitého, osvobozující vliv. Tady mi přijde, že když jsem hovořil třeba o té práci, že by to mohlo být, že už si řeknete tak a dost, takhle dál nebudu pokračovat, najdu si nějakou jinou práci. Archetypální vhled zní, smrt byla velikým osvobozením a uvolněním dlouho potlačovaného. Zemřel vlivný člen rodiny, omezující dosud spoutáváním vášní celou rodinu. A teď tu byla najednou možnost začít žít podle svého. A přineslo to klid celé rodině. A doporučení, není vhodné dělat rychlé soudy, situace si žádá klid, vysvobození sebe sama ze vzteků a zoufalství. Trpělivost přinese růže, ale zdá se, že ne dříve, než za delší časové období, jako je třeba rok nebo 5 let. A teď otevřeš se intuitivnímu vnímání, což je vhled do budoucnosti. Silné pocity tě povedou, projdeš s lehkostí i nebezpečnými situacemi. Nezvládatelné jevy se budou dít i bez tebe. A teď se vrátím k tomu rytíři, protože to je to, co já vnímám pod tímhle vhledem do budoucnosti. Že tam je důvěra, že proto jsem neměl vlastně z těch karet vůbec žádný strach. Jo, že vlastně mě vede moje otevřené srdce, silné pocity a já projdu tím vším vlastně s lehkostí, i když to zní všelijak.
Takže ještě se podíváme, co k tomu chtějí říct anděl hvězdného Avalonu. Zahájil složitost existence. Poznej svůj vlastní životní rytmus. Přijmi, co se děje. To, co bylo, nebylo nutně špatně. Jen se věci vymkly z kloubů, jinými slovy. Můžeš se vrátit k tomu, co ti prospívalo. Procit v sobě to dobré, jehož protiklad není. Osvobození skrze změnu. To procit v sobě to dobré, jehož protiklad není, mi přijde potom jako lék na to, když si procítím tuhle tu bolest. Že Zahájil to krásně, zahlazuje tou svou krásnou žlutohnědou energii. Já se v ní cítím moc dobře a úplně se mě jako uvolnily ruce tady v tom všem. A možná, že i ten Zahájil je pro vás právě tím, co ve vás probudí tu důvěru a co vám pomůže, až půjdete přes ten světelný most. Konec konců. Mě ho připomíná ten Zahájil. Já nevím, proč, když vizuálně ne, ale tadyhle, jak máme ty dva pruhy, mě to prostě připomíná a možná je to moje. Tak, takhle vyjevily karty. Já se budu těšit příště a snad to už bude snazší. Snad už to bude snazší. Mějte se krásně. Pa, pa.